Takže ahoj a vítejte u dnešního třetího dílu z naší série ze hry Game Development Tycoon. No a my budeme dnes se snažit vydostat, to je hodně špatné slovo, prostě dostat se z naší krize, naší nádherné herní vývojářského studia Gradun, ve kterém je pouze jeden člověk a zatím vše vyvíjíme v garáži. Víte, že jsme si dali půjčku, což je bohužel nepříjemné, ale my se z ní musíme tady dostat. Máme totiž 167 fanoušků, což nám bohužel kleslo a máme pouze 3000. Takže dámy a pánové, zkusíme si najít zakázku. A máme tu zakázku z Prezenstových program. Potřebujeme zaškodit tým s těmito moderními technologiemi. Já si tu zakázku, dámy a pánové, zkusím vzít, uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že to dopadne co nejlíp, protože zakázku potřebujeme, ale my se potřebujeme hlavně dostat z toho hrozného dluhu. A sakra. Au, tak to je na mě padalo hodně nepříjemné, nejbrž to bohužel nepomohlo a zakázka nám hovno pomohla. Takže já už radši teďka zakázku nebudu brát a my se pokusíme vytvořit novou hru a bude to hra číslo 6. Takže dámy a pánové, jaké si zvolíme téma? Zvolíme si téma například. Máme si opět závody třeba. Bude to žánr, to bude akce. A zvolíme si platformu, no a jelikož nám nic jiného nezbývá, tak nemůžeme na žádné konzole, musíme si zvolit platformu PC. Koncept hry, nebo spíš jak bychom tuto hru mohli pojmenovat, dáme to, nevím, dáme třeba speedrun, bude naše speedrun jednička, ne prostě speedrun, než takhle speedrun dvojka, když bychom chtěli v budoucnu, a dáme dále. Grafiku dáme teda samozřejmě 2D, ok, bude to stát trochu víc peněz. Toto je připomínka vaší pohledávky vejší 150 000, kterou máte za 3 měsíce splatit. Dáme, pánové, za 3 měsíce my máme splatit, takže teď musíme prostě, hodně tu hru udělat dobrou, protože jestli se nám to nepovede, tak to bude hodně velký problém, dáme prvé. Pokud se nám to nepovede, tak to bude hodně velký problém, protože za 3 měsíce máme splatit tuto nepříjemnou částku a musíme, tato hra musí být hodně dobrá. Takže design by měl být dobrý, dialogy taky zvýšíme a umělou inteligenci dáme opět na maximum. A jdeme dál, dáme panové. Omlouvám se, teď mě tady zase pípe. No, dobrý, email, sorry, omlouvám se. Já budu pokračovat dál, máme tu další, takže design světa dáme na max, dáme panové. Grafikovou úroveň dáme taky. Ano, prostě jedeme dál, my tu hru prostě potřebujeme za každou cenu dodělat, ale už budou tu první výsledky z naší hry. A to budou zajímavé výsledky. Takže dáme hlavně dokončit, aby jsme začali do dalšího nepříjemného minusu. Vidím, že jste opět ve finanční tísni. Jsme vám ochotní poskytnout mikropůjčku, dokud bude vaše hra na trhu. Půjčíme vám 134 tisíc na pokrytí nákladů a očekávám, že nám vše vrátíte i z úroky 6,7 tisíc jeden měsíc po vydání hry. Souhlasím, obdržím to samozřejmě. Jsme trošku v tísni, ale uvidíme, jak naše hra Speedrun se povede. Inženýr, hra, hratelnost, nádherné příběhové úkoly, dialogy, nádherný design úro, nádherný umělá internet, nádherný design světa, nádherný grafika, nádherná zvuk, nádherný. No a dokonce kde má plus 80, plus 85, což vypadá dobře. Uvidíme, jaké budou první recenze na naší hru a naše hra musí teda získat hodně dobré hodnocení, tak budeme hodně pozorní. První hodnocení naší nové hry Speedrun jsou tady. Jaké bude hodnocení na mé panové? 5. Má své kouzlo, což není špatné. Dámy a pánové, máme tu 4, OK, což je taky dobrý. Další hodnocení je 5, občas zábava, což taky není úplně špatné. A to další hodnocení bude 5. Něco tomu chybí, no, nevím. Je to takové, uvidíme. Blablabla, nabídka, dešifrovat zprávu. Toto je speciální nabídka, naši agenti se rozhodla půjčit si nějaké informace z výzkumu, které by vás mohly zajímat. Pokud máte zájem, pošleme vám 39 000 na kódovaný úplý. My se ozveme. Ano, vezmeme si to. OK, dešifrujeme opět zprávu. Je potěšením s vámi obchod. Úspěšně jste vyzkoumali tanec. No vidíte, dámy a pane, úspěšně jste se vyzkoumali, ale už se prodává naše hra Speedrun, která už máte kameru. Tyjo, ta se prodává, dámy a pane, už máme 10 000 kusů prodaných jen teď. Wow, částka 150 000 byla odečtena z vašeho účtu. OK, takže část našeho dluhu máme za sebou, ale
Třeba se z toho i dostaneme, protože naše hra se nádherně prodává, už máme prodaných skoro 17 tisíc. Částka minus 150 tisíc byla odečtena z našeho účtu, wow, to jsou peníze, dáme pro... Jo, dostáváme se do hodně, ale hodně velkého, bohužel jste zkrachovali. Dáme, panové. Je to hodně špatné. Nyní jsme obdrželi potvrzení, že společnost Gradum, která měla finanční potíže, zkrachovala. Pozůstatky firmy převzala Electronic Mass Production, gigant herního průmyslu. Mluvčí Electronic Mass Production řekl, že jsme rádi, že jsme získali všechny práva Gradum a všem předešlým titulům. Tato zpráva mnoho fanoušků Gradum zklamala. Toto je konec vaší cesty. Můžete buď načíst uloženou hru, restartovat tuto úroveň, nebo začít novou hru. Dámy a pánové, nepovedl začátek, to se prostě stane. Já tu dohru od začátku, proto jsem začal natáčet, takže my dáme začít znovu. Dáme takový menší restart. Nebudeme to tady prakticky, nemusíme tady, můžeme všechno přeskakovat, že to bude rychlejší, nepotřebujeme číst tyhle věci. Takže bude to, nebudeme dát si Gradun, nebo budeme třeba Grados Game, dáme teďka novou společnost Grados Game. Opět budeme samozřejmě Gradinov, to opět vezme do svých rukou, dámy a panové, budeme opět muž, dáme si nějaké lepší háro, budeme třeba takový Vietnamec, dámy a panové, dáme pokrač, ne, ještě ne, dámy a panové, počkat, sakra, to jsem to dělal, to jsem nechtěl, vidíte v Gradinov týku, v obchodní simulátoru, bla. Výchnu vytvořit největší hity, teprve jdu to svoji společnost, aha, my jsme takhle tady omylem odznat, takže dáme opět Gradon Game. Gradon nebo Grados, Grados Game, na Grados je lepší. Dáme Gradon, opět Gradinov, omlouvám se, já jsem to tu trošku zmátl. Aby jsme tak dobře vypadali, ne, OK. Zpřístupní typy, protože už jste hráli dříve, hráli, můžete si zvolit a zase chcete součkého a nabít je přechůzky. Pokud se najpěl všechny typy z předešlé hry, ano, to už můžeme na to. Pozice, nula fanoušků před 24 hodinami. Dáme například tuto, protože tady už jsme měli 50, ne. My začneme úplně od začátku, protože to by bylo nespravedlivé. Začínáme ho znovu, takže máme úplně nový projekt. Hra se jenom jmenovat. Zkusíme to opět se speedrunem. Zvolíme téma. Aha. A dáme, počkej, dáme nějakou hru teda dungeonovou. Takže Dungeon Master třeba. Dungeon Master. Zvolíme žánr. Žánr bude prostě adventuru. Ne, sedu na to. Dáme nějakou akci a na platformu. Hodíme to na co, že jo? Hodíme to na tu G64. Protože teďka ještě se nám bude hodit první tři hry na tu G64, no a uvidíme jak to bude, dáme a pánové šlapa dál. Hratelnost musí být nějaká, příběhové úkoly musí být nějaké, prostě tady to musíme odklikat, teď se musíme opět dostat, musíme si dostat nějaké fanoušky, dneska se chci opět zase trošku dostat, tady všeho, už jsme všechno texty, základy jsme už přečetli, takže tady se s tím nebudu muset nějak asi moc ani prčit si myslím, protože tohle už všechno máme, takže se zkusíme co nejrychleji dostat do té úrovně, ve které jsme skončili, ale tak, aby jsme v té úrovni, dámy a pánové, neskončili. Takže uvidíme. Design světa. Dáme lepší grafiku, no tam může být dungeon, takže nic extra, ale zvuky by mohly být fantastické, dámy a pánové. Zvuky by mohly být fantastické, no a uvidíme, jestli naše hra bude mít trošku úspěch hnedka z začátku. Začátky jsou někdy se dá dobré, ale to neznamená, že ta hra ještě bude dobrá. Získané zkušenosti, máme 11. Takže to je nádhera. Teďka se nám tady načítají ty všechny věci, takže my dáme výrat hru plus 97, což je na začátek hodně dobré, když vzpomenu, tak bylo nějakých 130, mohlo by to být lepší. První hodnocení naší nové hry Dungeon Master jsou tady. První hodnocení, dámy a panové, 5. Má své kouzlo, není špatné. Znám lepší, no, takže má potenciál. A mohla by být lepší. No takže uvidíme. Gradun ČR se začíná společnost s herním průmyslu, vydá svůj první hru, že máte skvělá. Jsme zvědaví. No takže jsme to asi taky hodně zvědavý. Kolik kusů této naší první hry prodá, už máme 32 tisíce kusů. To je jako 3 tisíce za to. Takže máte slavý takový úspěch, že nám chybí, že máme nyní už 9 fanoušků. Máme právě na začátku, už máme 9 fanoušků, což je úplně rád hra. Teď by to chtělo
opravdu, aby se této hry prodalo co nejvyšší počet. Kdybychom i prodali 10 000, bylo by to super, ale k 10 000 se obávám, že to nedojde. Budeme rádi, že když třeba dojdeme k těm 9 000 touto rychlostí, to si myslím, že k těm 9 000 bychom mohli snad i nějak došplhat, no uvidíme, určitě k 9 000 dostaneme, možná i k 9,5. Dámy a pánové, vypadá to nádherně, mám 65 000 hnedka začátku, takže si můžeme hnedka rovno potom pustit na nějaké druhé hry. No skoro jsme došli, skoro možná, dámy a pánové, ještě dojdeme k 10 000 prodaných kusů naší první hry, což by bylo úplně nádherné. Prodej Dungeon Master v obchodě skončil, prodal se 9820 kusů, s tržbami 68 000, si myslím, že na naší první hru, kterou jsme vydali, je poměrně nádherné. Tak. A my bychom se mohli, koukneme na výzkum, můžeme se na nové téma a my si dáme třeba letectví. A šup, dáme, dámy a pánové, výzkum a letectví zase, až se někam posuneme a zkusíme si teďka udělat něco plane simulator, například můžeme udělat plane simulator, lepocilářský simulator, něco v tom smyslu. Úspěch se vyskoumali nové téma letectví, nádhera, dámy a pánové. Nynější studium, který poskoumá, že Google ještě stabilnější rovněž funguje v oblasti osobních počítků. To jsme řekno četli, nemusíme se s tím odtravovat, takže jdeme dál, dámy a pánové. A my si dáme vytvořit novou hru a to bude plane simulator. Zvolte téma letectví, zvolit žánr, bude to simulátor a zvolíme platformu G64, dáme dále, dámy a pánové, dáme 2D grafiku a dáme vývoj do druhé hry. Dneska v tomhle třetím dílu chci vyskoumat aspoň 3 hry, aby jsme se prostě doopravdy posunuli a prostě musíme to pořádně rozběhnout, musí to být hra, která překvapí, aby jsme se prostě dostali do nádherných čísek, jo, možná se zase dostaneme teďka možná do lehkého mínusu, ale to si myslím, že by nemuselo být, zkusíme teďka, dámy a pánové, maximum. My teďka fakt zkusíme udělat maximum do této hry, aby prostě ta hra byla co nejlepší, když možná půjdeme do nějakého lehkého minusu, ale prostě myslím, že by nemuselo vádět, prostě dáme úplně maximum, co to jde. A když se nám to povede, tak prostě by to mohla být fakt fantastická hra. No ale to uvidíme teďka, minus 8000 měsíční náklady a my tuto hru máme hodně chyb, snad se to nějak trošku spraví. Podle zvětšího parametrické zvonu, zase inventa, blablabla, to jsme všechno už měli. Dáme dokončit, dámy a pánové, a uvidíme, jak to bude získané zkušenosti. Nový rekord máme 11, dámy a pánové, to bude nádherné. Koukneme, jak jsme na tom, nejsme na tom dost tak špatně, a dáme vydat hru. Koukneme, jestli nám první hodnocení naše nové hry Plane Simulator jsou tady. Uvidíme, dáme, jaké máme hodnocení, OK, to už není úplně špatné. Potom dáme 5, simulátor se hraje dobře na G64. 2, 3, zklamání. A další hodnocení. Letecký simulátor je skvělá kombinace. Super, dámy a pánové, máme letecký simulátor, na který jsou lidi úplně šťastní a uvidíme, jak se nás náš letecký simulátor bude prodávat. Máme prodáno 4000 kusů hnedka začátku, dokonce 5000. Takže tady si myslím, že tak 10 000 určitě budeme mít. Už máme 7000, dámy a pánové, naše tržby se nádherně zvedají, 8000 prodaných kusů našeho plane simulátoru. A nebude to dlouho trvat a budeme mít prodaných nádherných 10 000 kusů našeho nejnovějšího plane simulátoru, který se doufám aspoň vydaří. Invento se rozhodlo, blablabla, to jsme všechno ušetli, dámy a pánové. Máme prodaných nádherných 10 000 kusů. Hra Plane dosáhla rekordních prodejů z více jak 10 000 prodaných kusů. Jde o důležitý milník v historii, Gradoon Game. Takže super, naše druhá hra už zvedá a možná i prodáme 11 000 kusů, což si myslím, že by bylo úplně nádherné. A možná k tomu i dosáhne, nedosáhne. No, i když je dáme pravda, ještě nebudu úplně nebudu nějaký. No, máme hodně si prodal 10 893 kusů s tržbami 76 000, dámy a pánové. Nebudeme si na nic stěžovat, já si myslím, že to je nádherný. A my tady ještě dáme ještě jednou výzkum, nové téma výzkoumáme a dáme, my můžeme výzkoumat třeba detektivní. Musíme prostě vyskoumávat nové technologie, až vidí, že Gradoon není ta úplně špatná firma. A pustíme se ještě rovno do té třetí hry a potom bych toho teda pro dnešní video ukončil, protože se nám to bohužel nestane, ale prostě restart, no prostě to se stane. Už teď úspěšně jsme vyskoumali detektivní žánr, vytvoříme novou hru a co by to mohlo být? Máme co detektivního, nějakou detektivní českou hru? Co bych mohl dát? Nevím, už nevím. Dáme prostě klasickou, zkusme dát českou hru.
Nazveme ji detektivka. Detektivka. Ne, počkaj, to je špatný název, to je hodně blbý záhev. Záhada staré, nevím, třeba starého domu. No, dáme záhada, dáme hru název záhada starého domu, to je prostě, zní to jak knížka, ale to je jedno, dáme detektivní a zvolíme si platformu G64, blablabla, šup. A ještě máme záhadu. Co to bude? Dáme adventuru, dáme a panové 2D grafiku a zahájíme vývoj minus 30 000. Záhada starého domu. Design, hratelnost, příběh, úkoly, šup, musíme to tam prostě nasázet a musíme mít dneska hotovou tu naši třetí hru, aby jsme se trošku hli z místa. Buď to teďka dokážeme, a nebo opět zkrachujeme, ale tomu se budu snažit vyhnout a proto chci prostě hnedka udělat několik her, prostě nabušit to. No a Nintendo to dnes představilo novou konzoli test. To si můžeme, to je jako je to adventura, takže tady to zase nemusí být až tak extra, ale zvuky bych určitě nechal. A budeme dámy a pánové pokračovat a uvidíme, jak naše hra, záhra starého domu, bude mít, jaký bude mít úspěch. Už jsme minus 29 000, no, takže jsme trošku klesli, ale to nevadí, třeba ve hra mít obrovský úspěch. Váš bankovní účet je červených čísel, no, to víme. Nebojte, dámy a pánové, teď nesmíme zkrachovat. Uvidíme, jaké bude hra. Už vydáme hru, dámy a pánové, a jde se vydávat tato hra. Jsme minus 90 tisících, ale to nevadí. První hodnocení záhra starého domu jsou tady. O, máme hodnocení, takže uvidíme, jaké má své kouzlo, což je pěkné hodnocení. Další hodnocení. Detektivní adventury jsou skvělá kombinace, což je taky kladné. Adventura se hraje dobře na Gersa, to řekla třetí kladné hodnocení, dámy a pánové, a to čtvrté. Znám lepší, no, tak jako dobrý, nejde to úplně nejhorší. Nicméně, dámy a pánové, jdeme se pustit do prodeje naší nejnovější adventury, kterou jsme teďka nedávno vydali a už máme prodejných nádherných, dokonce nádherných 6000 kusů. Starodomáčí talentem je ohromen. Podnik z kontaktu občas, aby se nám hodil někdy super. Tam máme nějaké nové známosti, ale na druhých 10 000 kusů máme už prodáno záhad starého domu, což je neuvěřitelné číslo a naše hra se prodává úplně fantasticky. 13 000 kusů, no to jsme si nemohli snad, dámy a pánové, přát nic lepšího. 14 000 kusů máme prodáno, no záhady starého domu, takže možná dojdeme i k 15 000, pokud to bude dařit, což by bylo nádherný skok a zase by hra byla o dost lepší. Máme už 92 fanoušků, což je taky nádherné číslo. 15,5 tisíce fanoušků, si myslím, že 15,5 tisíce kusů by se mohlo i prodat, obchod skončil. Prodalo se 15 304 kusů s tržbami 107 tisíc, což je nádherné, jsme nádherném plusu, dámy a pánové. Lepší hru jsme si to ani nemohli přát. Dámy a pánové, my dáme si zakázku. Protože my potřebujeme zakázky, zkusíme tu zakázku přijmout, třeba se nám to povede a budeme trošku v nějaké lepší situaci. Určitě se nám nějaká zakázka, kterou bychom mohli kladně splnit, by se mohla hodit. Moje oddílo splněná, přesně jak jsme chtěli, na účtu vám přijelo 15 000 korun. Slova oddíl, tady jsou, dostali jsem z klasou gena, že jste úspěšně udělal. Ozvěte se jindy nové zakázky, my máme většinou každý půl rok, takže my ne jak minule, že jsme dali hned další zakázku, takže se do ní pustím až v dalším díle našeho Game Developer Tycoon. Máme za sebou 3 hry, v rychlosti jsme udělali, máme nádherných 80 tisíc a máme 95 fanoušků. Já ještě co udělám poslední věc, historii her myslím si, že nemusíme dělat, ale ještě vytvoříme výzkum a my se ještě pustíme, dámy a pánové, do nového téma a téma bude hudební, takže postupně si zase vyzkoumeme nové téma, což si myslím, že prostě vždycky před novou hrou vyzkoumáme nové téma. Až máme nádherné výzkumy a naše firma se hrozí Tesco. Máme zase nové informace, které už jsme četli, takže to s těmi se vůbec, ale vůbec nemusíme zdržovat. A úspěšně jsme vyzkoumali nové téma, hudba. No, takže máme nové téma. Nicméně pro dnešní díl, samozřejmě to nezapomeň uložit, pro dnešní díl ze hry Dave Del Park Tycoon by to bylo všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit dolů pod video. Nicméně, já bych s vámi rozloučil, vidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.